Konečně zase můžu vatit. Hoši, važme si toho, že můžu vatit. To je zapraskaný za to kolo. Tak, já vás zdravím všechny, ahojte, hlásím se zas mezi živé, i když teda nejsou úplně ještě ready, ale už se fakt dá říct, že zas budu skákat, nebo skáču přes kaluže, jak se říká. V úterý cesta z Brna, furt všechno v pohodě, v Zábřehu jsem si koupil Míšu, ledňáka do auta, a najednou lup, knedla v krku, únava, úplně jsem přijel dom zdechlej prostě a hotovo, lehnout od úterka, ráno jsem se zbudil, vůbec se nemohl dejchat, prostě strašně. Tady ty trubice, však to znáte, no. Rýmečka, smrtelná nemoc. Fakt jako. Ale dobrý, tady to jde vcelku rychle, protože když se tomu člověk nepodá, jde ven na vzduch, tak to funguje. Takže už včera jsem si dával nějakou chůzi s mojí Ivankou, nějak něco, jo, už to bylo takový lepší. Nechci to hrotit, znáte to, jak to je, pěkně po takovým něčem, tak ten nástup aby byl pomalejší, že jo, ne nějaký šílenosti hned ze startu. Takže v tom duchu je i tady to dnešní vyjetí. No, to je vjetí, projetí, jo, abych se tak nějak roztočil nohy, protože 4 dny jsem na tom neseděl. Tepy mám někde ve vesmíru na měsíci, možná ještě dál, jako, to je katastrofa a jak je to hned znát. No a tak to byl takový ten jenom takový úvod k tomu mému stavu, takže chci říct, že se omlouvám, no ale tak víte co, na podzim to schytáváme všichni. To je klasická, já tomu říkám klasický očistec, odhlenění, změna na jiné roční období a pak to máme na jaře, že jo, to je zase to stejný, jako jo. Takže to je normální, to je jako sajrajt z těla musí ven a já jsem jednou četl jednu knížku, že za to máme být vděční, jo, že to je taková pojistka v těle, že jak jsou, má elektrika pojistky, když se přehřeje, tak to prostě vyhodí, než aby to něco spálilo, tak my máme tady tohleto. A já tomu věřím, že to tak je, no. A tak to tady nebudeme rozumovat. A co říct, no? Nic. Vůbec nic. Dneska, jak říkám, já to jdu tady se projet, teď jsem si dal 10 km chůzi, vypadalo to dobře, říkám, celý den tady pršelo od rána, takže masakr. Teď přestalo odpoledne, udělalo se jasno, ale zase vítr, ale to nevadí. Tak říkám, jdu to aspoň se projet, ať to roztočím trošku a zítra už nějaký trošičku, nějaký trénink, no. Bych si chtěl dát aspoň, jo, trošku nějak něco, no. Protože chceme příští týden v sobotu, je ten Mikulov, ty závody, kdy všechno dobře půjde a to je všechno, no. Nebudu dělat dneska nějaký extra záznamy nebo něco, protože fakt soplím furt jak prase. Jo, to je takový na hovno. A no a tak nějak, no. Takže potom říkám, sobota příští týden tady je naplánovaná, snad to klapne. A teď jenom tak něco pojezdit a uvidíme, no. Každopádně
jsem rád, že žiju a že se zase na to můžu sednout, protože to je hrozný, jako v té betli, teda v té posteli, jo. To nechceš. Je. Takže děcka, jdeme na to, něco málo projedeme a říkám, fouká vítr jak hrom, takže nevím, jak to bude s tím zvukem. A snad mě z toho něco bude, no. Nebudu furt kecat. Čaute. Já jsem se stal teďkom na víkend slavněným vdovcem, že Ivanka je na kurzu, tady kousek, 5 kilometrů od baráku, v Račáku je, na čím udolí, je na kurzu, já nevím, jak se to jmenuje, prostě koloběžky, jo. Prostě bude moct učit lidi na koloběžce. Sice tomu nerozumím, ale je to tak. Se do toho Račáku v podstatě můžu zajet podívat. Si náhodou nejezdil na koloběžce. Chápete to? Oni se učí, nebo já nevím. Oni tam asi je učí, tam je to něco jako, že jakým jako s anatomií těla, jo. Jak střídat nohy a když někoho bolí záda a takový ty případy, nebo já nevím, já tomu nerozumím, ale mám za to, že já jsem se narodil a vlezl jsem na koloběžku. Já si to nepamatuju, bych si to někdy učil. Každopádně Iva prostě bude mít papír, hlavně bude mít papír na to, že může učit na koloběžce. Kurňa, ale rýmečka mě sejmula jak svině. To bylo během 2 hodin knedla v krku, nebo přestal jsem dejchat pořádně nosem a ráno už jsem chrčel jenom, bude v prdeli. A tyhle, to byl sešu. Se teda rozmyslel. Jemu jsem nenašel. Asi mají nějakou výuku. Tady je rušno dneska. Fan klub na svém místě. Čau, kocoři. Už tady pěkně. Přecházíme do pravého podzimu. Už jsem návleky už směním za dres dlouhým rukávem. Kalhoty ještě vozím krátký, ale tak fouká ze severu jak teď. Tak je fadno, no. Já jsem vyjížděl, bylo 13-14 stupňů. Na tom slunku to trošku hřeje, ale už je to znát, no. V lesích se to začíná zabarvovat. A pak začne teprve ta pravá paráda. Pojď, jeď. S tím prskoletem. Ups. Tepy už padají do normálu. To vypadá dobře. Jsou na 30. kiláku a už se to tak nějak tělo asi pochopilo, že mu nic jiného nezbývalo. Ne. Naše tělička jsou dokonalí lidi. Tak když ho neposlechneš, tak ono si najde cestu, jak tě zastavit. Jo. Můžeš dělat, co chceš. Tam je varování a ty ho neslyšíš, že máš něco změnit nebo ubrat nebo něco, tak tě zastaví, ať chceš nebo ne. Ale to bude, že ne, jo. Dobrý.
260 W. Šlo by to i víc, ale já to nechci fakt přepalovat. Tepově to vychází dobře, vaty taky. Nebo poměr vaty tepy dobrý. Takže teď jedu na lehko. Úplně na volno, jenom točím nohy. 4 minuty. Pak si to dám ještě jedno. Tak. I máme ještě jedno stoupání dnešního dne. Takovou 12% mrchu. Ale krátko. Ne, to je slovýho. Ale na závěr mě vždycky sere. Páni kluci, holky, já mám dnešní trénink tak nějak odbitej. Dali se to nazvat tréninkem, ale mě to nedalo, že ty tepy se srovnaly, všechno je dobrý. Trošku ještě tak nějak, jo, znáte to, no, tak potom po rýmečce, no. Jste úplně na hovno, ale jako vyzval mě, tak jsem si dal ty dva intervaly, jak jsem říkal v tom videu, 5 minutovky 260 W. 70 chvílema a dobrý. Na je to přespáť, jo, dobrý, jsou spokojené. Uvidíme teď nějaký stretching, protažení a budu se nějak zase tak vracet do hry, no. Tak pokud jste si z toho něco vzali, líbilo se vám to, tak díky za odběr, za like, tak napište a držte se a jedeme dál. Jezděte bezpečně. Čaute, mějte se hezky. Ahoj. Já nevím, jestli jste to zaznamenali, jestli to bylo na té kameře slyšet, ale já jsem furt řešil, že jsem něco přejel a že mě strašně drnčí kolo. Jo? Přední. Říkám, ty brďo, co to je, že? Tak jsem s tím tak jako furt a furt jsem na to nemohl přijít, jestli desky, kocouč, to, tak jsem říkal, možná to mám povolen, tak jsem to teď zkusil dotáhnout. Víte, co to bylo? Cannondale má tady ty svoje snímače. Toto. Jo? To tam vlastně je, já to mám i na bajku, že? To je místo, to snímá rychlost, kilometry, jo? Časy, prostě všechno. Oni to umí nahrát i v servisu z toho nějaký sračky, prostě jako jak to jezdí, že já nic. A normálně tady mám v ruce druhý díl, jo. To tam tak nějak jako drželo tady na tom. Normálně to prdlo. Je to prasklý a třepalo se to na drátech, no. Jo. Tady takováhle. Tady bylo takto, že? Tak nějak to tady bylo. Nebo někde tady někde to bylo. Nebo naopak to bylo vlastně tak, ne tak? Asi tak ne. To já nevím. No, mám pocit, že tak nějak. Jo, přímo originál od nich. A tchéš mate, jo, no. Made in China, jo, co chceš, jako. Já tomu říkám všechno, to už je úplně jedno. Cannondale je nálepka, jo. Jak je to všechno Čína. Všechno je Čína. Tak to jenom tak, kdyby vám drnčelo kola.